Handicap www.jezdci.cz na 1670 metrů pro 4 starší klusáky byl odstartován na první pokus, tedy start z met. Z první mety nejlépe odskočil Cyrano Dijal v sůlce s Pavlem Vávrou, který se ujímá vedení. Za ním na druhém místě pracuje spolufavoritka Metaxa, třetí Jack Marty. Další spolufavorit Diakene na čtvrté pozici vstupuje do tohoto dostihu. A dvojce ze třetí mety, to znamená Sakote Chaembargo de Ukraine, Kluše v těsném závěsu. Koně poprvé v cílové rovině za vedení Cyrana Dijal, zástupce staje Eve Riley J.K. Levin, která v tomto dostihu má celou polovinu aktérů, tedy tři ze šesti členého pole, druhá Metaxa s dnes již vítěznou amatérkou Klárou Jelínkovou a teď se snaží Embargo de Ukraine na vnější straně dráhy propracovat na třetí místo před Jacka Martyho. Zdeněk Vávra se tedy snaží zautočit. Dobře také Sako Teč, který zareagoval na zrychlení a posouvá se na čtvrtou pozici. Na chvost pole odpadl Diakene, ale stále je v kontaktu se všemi soupeři. A takto jsme na začátku protilé rovině v pořadí Cyrano Dijal, Metaxa, Jack Marty, Sako Teč, Embargo de Ukraine opět klesá na páté místo, za ním ještě Diakene. Hodně vyrovnaná situace, zúštěné šestičlenné pole, zatím ale stále Cyrano Dijal zhruba s dvěma délkami k dobru, ale to už neplatí, protože přichází další nápor Embargo de Ukraine. Teď bratři Vávrové, raz, dva. Cyrano Dijal první, druhý Embargo de Ukraine, zvenčí se snaží posunout Michal Kalčík, Sako Teče na třetí pozici, Metaxa odpadá na čtvrté místo, dále ještě Jack Marty a obíhá tam zatím Marně Diakene. Koně se dostávají do cílové roviny a je to souboj zatím tří koní. Cyrano Dijal, Embargo de Ukraine a Sako Teč. Michal Kalčík na větší straně dráhy akceleruje, Sako Teč se blíží, ale stále je to Cyrano Dijal versus Embargo de Ukraine. Embargo de Ukraine prostředkem dráhy se posouvá dopředu. Embargo de Ukraine, Cyrano Dijal, Sako Teč. Embargo de Ukraine zvítězí. Embargo de Ukraine první, druhý zřejmě Sako Teč, třetí Cyrano Dijal, nebo případně druhý Cyrano Dijal a třetí Sako Teč, tam to bylo těsné, na čtvrtém místě potom Metaxa před Diakene a doběh uzavřel Jack Marty.